Zápas fanoušků reality show Oktagon Výzva. Proti sobě nastupují Tomáš Guláš Lejsek za českou stranu a jeho vyzývatelem na přání fanoušků je Milan Ďatelinka. Duel, který chtěli všichni vidět a dnes večer ho v Hunt Aréně také dostanou. Dámy a pánové, druhý zápas na hlavní kartě. Jdeme na to. Zatiaľ borci velmi hamblivo vstupují do tohto zápasu. Milan už svoju takú tradičnú otočku. Česne tak, to má rád. A tu Milan prechádza do klinču. Ten sa zatiaľ veľmi dobre bráni pri tej klietke. Je to překvapivé, ale je to Ďatelinka, ktorý sa pokusil takedown a trošku si hlavu vzal sám sebe, možná o zem. A z téhle pozície sa to dá utáhnout, ale Ďatelinka vytáhnul hlavu. Vyťahni si pravú ruku. Pravú ruku si ťahaj. To je ono, tak, to je ono, ťahaj si, si ju. Ťahaj si ju, Miňo. Čelom, čelom pracuj. Tak, to je ono, ťahaj si ju, pozor! Pozor! Vyťahni si tú ruku. Pol minúta pozor. Do konca, pol minúta, Miňo. Tu sa Lejsek neúspešne snaží zviazať Ďatelinku. Zamedziť mu v ďalších úderoch. Ale pozor, tak, teď je Lejsek 10 vteřin do konce. Zádech Ďatelinkovi. Tohle Václav Přibyl neodmává a je konec. No, Ďatelinka byl blízko konci. Znovu. Naozaj Milan ukazuje, že má dlhé nohy. A hej, další high kick. A podívej se, Lejsek je úplně mimo, konec. Tak sotva jsme to dořekli, tak Milan Ďatelinka tímhle tím high kickem úplně vymazal Tomáše Lejska. Tak Milena, gratuluji k vítězství. Pověs nám své bezprostřední pocity. Tak ďakujem, no a samozrejme pocity z víťazstva sú tie najlepšie pocity a ešte pred domácim publikom, takže to sa nedá opísať, úplná extáza. Atmosféra bola výborná, užíval si to? Užíval som si to úplne naplno, povedal som si, že keď to je doma, či mám vyhrať, či mám prehrať, idem do toho naplno a chcem si to užiť, aby som si to odnesol úplne maximálny zažitok, takže 100% som si to splnil. Tak Tome, nebuď smutný a povieš nám tedy, co sa presne stalo. No, co sa stalo, nechytal som to. Furt mi padala ta přední ruka, vím to, říkali mi to i trenéři a pak prostě Milan to zachytil. Ani nevím, jestli to chtěl udělat, ale prostě mi tam dal přes ucho, high kick. To mě vyplo na chvilku, ale hned jak jsem byl na zemi, tak už jsem zas byl probraný, ale to už rozhodčí, což chápu, už to ukončoval, takže vidět to příště, no, je to sport.